Čus lidi, já vás vítám u dalšího let's playe, druhého našeho výpravy za diamantama. Budeme to jmenovat výprava za diamantama a začala nám noc, takže jdeme pozabíjet. Hele, co to bylo? A něco vás chci upozornit, že tu pavouci fakt byli rychlí. To bylo 0.8.0. Tam normálně pavouk šel jako prase. Ale normálně jako kdyby zavodil. Tak. To dobře, doufám včetně. Já potřebuji jednu kůži. 2. Yes. Co? A jak to, že mám mrkev? Ty vole. To je oblud dneska. Shit. Oh shit. Doufám, že to vidíte. A já teď umírám. Fuj. Ještě že tak. Vyrobíme si. Tak, jdeme se. Tak nic, dáme si věci do Česky. A že tu mrkev mám. Tak, doufám, že to dobře vidíte. No tak kvalitní foťáky, jinak jsem to dělal foťákem. Vlastně tam ten. Tak já mám ještě mléčuse. Ale musí radši železné. Tak. A jdem na to. Ty hajze jedna. Jsme hned na domku, teď to je skvělé. Ten meč. Já si myslím, že to není. Hajzle. Nebude nikdo zabíjet. Oni tu na ty hajzle. Jo, to vidíte. Tak. Máme to. Partičky. Osvítíme to tu. Tak. No, to jsem chtěl zase v dolách. Abyste tam viděli.
jsem meč. Teď jdeme ještě vypalit železo. Tam dáme všechno. Tak, když se to dopeče, tak jdeme zatím na doly. Tak najde možná i nějaké dia, uhlí, železo ještě. Co ještě najdem, asi tak už nevím, ale najdem. Tak. A jinak budu vám odepisovat do komentářů přes mobil. Ty natáčím přes mobil, protože na tabletu nemám screencast. No, opravdu, já jsem to měl nainstalované a mě to nejde spustit. No, jde mi to spustit, ale nemůžu natáčet. To nevím proč. Tak mi když tak do komentářů napište a já vám odepíšu. Pořádný. Tak, to bude asi stačit, železo už bude asi vypalené. A myslím, že tam máme ještě stak, 2 staky a 54 koblů. Se bude hodit. Tak máme 8 těch, ty vole, jenom jedno. Tak máme 8 ingotů, takže uděláme si hned. Jo, vozík si uděláme, dobrý nápad. Ty jo, ale tak mě oka neštěstná, nebo jsem mám dělat roztápové. Takže uděláme si tohle. Tak. A ještě to. Tak mě oka neštěstná. Mám dělat roztápové. Jdeme si udělat bunkr z těch hezkých listů. Tak, už točím kolik? 10 minut, takže já se budu končit, tak.
Tak lidi, čus.